Dialog 1. Denisa Nová telefonuje na pevnou linku. Prosím? Denisa Nová, prosím vás, to jsou Svobodovi? Ne, to je omyl. Tady Dvořákovi. Asi máte špatné číslo. Aha, tak promiňte. To nic. Dialog 2. Dana Moravcová telefonuje do firmy Real Service. Dobrý den, Real Service. Jak vám můžu pomoct? Dobrý den, Moravcová. Prosím linku 212. Moment, prosím. Bohužel je tam obsazeno. Tak já zavolám později. Dialog 3. Andrej Volkov volá číslo 155. Záchranná služba. Dobrý den. Mluvím trochu česky. Moc mě bolí břicho. Můžete mi pomoct? Jak se jmenujete a jakou máte adresu? Andrej Volkov, ke Karlovu 246, Praha 1. A jaké je to patro? Třetí. Dobře, budeme tam asi za 5 minut. Dialog 4. James Roberts chce mluvit s paní Volnou. Stejskalová, prosím. Dobrý den, Roberts. Je tam paní Volná? Ne, bohužel tady není. Je na mítinku. A můžu jí nechat vzkaz? Dialog 5. Lucie Bártová volá kolegovi. Ahoj, neruším tě. Máš chvilku čas? Promiň, teď nemůžu. Mám schůzku. Zavolám ti zpátky, až skončím. Ale já budu ve škole. Zavolám ti večer, ano? Dialog 6. Abdul Masmuli si chce objednat taxík. Taxi OK, dobrý den. Dobrý den, prosím vás, potřebuju taxík ve 12.30. Dobře, a vaše jméno a adresa? Abdul Masmuli, nad Strahovem 18, Praha 6. Kam pojedete? Na letiště. Dobře, ve 12.30 tam bude žlutá Škoda Superb.